Krásné, dobré ráno, jak můžete vidět na mém obličeji, opravdu jsem před chvílí vstala, jsem v skutku nádherná. Já vás strašně moc chci přivítat u tohohle videa. Já jsem se rozhodla dneska točit takovej denní vlog. Jsme v karanténě, nemůžeme mezi okresama, takže opravdu nečekejte, že by se dělo něco zajímavého. Budu vlastně dneska většinu dne jenom doma, musím pracovat. A teď mi byla před chvílí kurýr, že mi veze nějakou zásilku, takže vám ukážu aspoň, co mi veze. Mám dneska odpoledne vlastně schůzku se svojí psychoterapeutkou a večer mám s Helčou sarkastický kafe živě na Clubhouse. A ještě teda, co nás dneska čeká, tak budu péct skrtku v dort, takže vám určitě tady v tomhle videu ukážu recept. A tak, prostě ukážu vám i třeba, co si dělám k jídlu nebo takovýhle prostě nějaký blbosti. Znáte to prostě. Co se dá dělat jinýho. Každopádně, je teda teď konc nějakých 9 ráno, já jsem zrovna vstala, jdu si udělat hygienu, jdu si udělat snídaní, jdu si dát kafe a jdu pracovat. Takže toť tedy takovej ranní update a pojďte si teda ten den doma se mnou společně užít. Jdeme na to. Takže už mám dole masku, už mám na sobě sérum, hydratační krém. Vlastně tuhle tu moji rutinu můžete vidět i v mém novém videu, který vyšlo, myslím si, že nedávno, když to teď točím. Mimochodem, ještě protože jsem zapomněla říct, co je za den. Dneska je pondělí a je, prosím vás, 15. března. Jinak, teď na mě zvonil kurýr a byla jsem si zvednout balíček od Adidasu, který mi přišel, takže vám jdu aspoň ukázat, co mi holky od Adidasu poslali. Jsem si kvůli vám teda dneska i sladila, abychom chtěla říct takhle do teplákového kompletu, abych nějak na tom videu aspoň vypadala, protože malovat se dneska nebudu, jelikož, proč bych to dělala, že jo? Takže budu celý video takováhle kočička, jsem si řekla, že aspoň teda na sobě bych mohla mít něco hezčího. Každopádně, jdu vám ukázat teda, co mi přišlo za balíček. Je to Watch Us Move Formotion od Adidasu. A jsou to věci na cvičení by to měly být. Takže jdeme se podívat, co tady všechno máme. Je, tak to je nádherný. Takže tady první máme zrcátko a je tam napsaný, jestli hledáš bohyni, koukni se do zrcadla. To bylo takhle pořád, to jsem přesně potřebovala slyšet. Já vím, jsem bohyně. Tak to je krásný, to se tady někde vystavím. Nádherný. A ještě to je jakoby fakt hezký designový, že to má takhle ten podstavec.
Krásný. Pak tady je samolepka, takováhle kytičková, tak ta je naprosto nádherná. Ježiš, to bych si dala úplně na počítač nebo někam. To si musím vymyslet, kam si to dám, že ta je teda boží, tu určitě chci nalepit. Ta je nádherná. No a mám tady vzkaz od holek. Ahoj Mariano, jsem moc rádi, že jsi se připojila k této krásné kampani, která je zaměřena na ženy. Na to, jak se vnímáme, jak sami se sebou bojujeme, jak ty vnímáš sama sebe. Je to takový jako dotazníček, který to můžu vyplnit. To je třeba otázka, v čem jsem dobrá, co bych chtěla vidět, když se podívám do zrcadla. Je to napsané, že jsem bohyně. To prostě chcete tohle dostat po ráno, takovýhle balíček. To mám úplně zlepší den, takže OK, to si třeba vyplním. No a teď se vrhnula ty věci. Ježíš, to je krásný. Takže, jako první, a to se mi nejvíc hodí, protože já jsem konečně začala zase něco jako málo dělat, jako cvičit, myslím. Takže, prosím vás, mám tady takovýhle. Nádherně, úplně miluju tu kombinaci. Oranžovo-růžová. Já jsem teď si dělala barevný nechty nedávno, který jsem dávala i na Instagram. A taky jsem tam přesně měla oranžovou a na tom jsem měla prostě jako růžový tečky a to je tak nádherná kombinace, takže tohle je naprosto, naprosto boží. Takovýhle kalhoty, legíny na cvičení, který teda opravdu vypadají úplně nádherně. No a k tomu tady mám samozřejmě, já tady z toho vyklepávám, protože prosím vás, ono je to ještě ke všemu plný usušených lístků, asi růže podle mě to bude. A ještě tady k tomu mám tak takovýhle krásný, tílko černý. Tady zezadu to má takovýhle jako vykrojený. No, ježiš, lidi zlatý, já budu tak hezká při tom cvičení, já se tak těším. Je, a tady jsou ještě další samolepky. No tak to mám největší radost, to si někam nalepím. Tady ještě jedna kytička. A pak tady jsou, jsem bohyně. No tak to si dám někam úplně, já bych na to mohla koukat každý den, že jo. Jsem bohyně, oh yeah. Jsem do sebe, celá tvoje magie je v tom, že jsi to ty. To je tak hezký, jsou takový hezký citáty, který člověk, když si někam takhle nalepí, tak je to hrozně fajn, že to má takovou jako připomínku, že to se nám někam, kde na to uvidím. Jo, jestli hledáš bohyně, koukni se do zrcadla. Holky, já vím. A nicméně, no abyste viděli, co jsem tady vyklepávala, tak má to ještě takhle plný takhle lístečku, ten balíček. No je to úplně nádherný a ty věci jsou boží. Uvidím, jestli se dneska zacvičím, jestli jo, tak si to hned vezmu na sebe samozřejmě, ukážu vám to. Jestli ne, tak vám to ukážu jindy. Ale možná vám to vlastně ukážu i tak. Já vám to vlastně ukážu na sobě i tak. Tak jo, já už jsem po snídani, už jsem něco tady málo popracovala, tak teď se jdu vrhnout na ten krtkův dort, takže vám ukážu postup a výsledek. Doufám, že se to povede. A jinak, co se týká toho kafe, co jsem vám tady ukazovala ráno, tak já jsem si dělala takhle, já si občas dělám takovýhle domácí cold brew. Teď jsem si ho dlouho teda nedělala. Měla jsem na to teď hroznou chuť a říkala jsem si, že to aspoň tady ukážu ve videu, jak si ho vlastně připravuju. Já jsem si nechala namít ve Starbucksu Kenyu do French pressu a já vlastně si přes noc v tom French pressu nechám vylouhat ve studené vodě tu kávu, nechám ji tam právě přes noc, no a ráno to jenom takhle stlačím a mám z toho prostě celý den takovýhle výborný cold brew a když mám chuť, tak si do toho ještě dávám právě ty fluff drops, kapky, který mám teda samozřejmě z Actinu, takže tímhle bych vám chtěla připomenout, že najdete i na mém seznamu oblíbenců, což je actin.cz/Mariana. A já si tam dávám buď to toffee, což jsou takový karamelový nebo vanilkový, to mám asi nejradši. Zkoušela jsem i čokoládu, bílou čokoládu, ale tady ta vanilka a toffee jsou úplně nejlepší. Takže občas, když mám chutné jako sladší kafe, tak si to tím takhle ochutím a je to úplně super tip pro vás. Takže to jsem vám tady jenom chtěla říct a jdeme se vrhnout na pečení. Takže prosím vás, budeme péct tady tenhle ten krtkův dort podle receptu na Actinu a potřebujeme na něj 4 vajíčka, protein čokoládový, kypřící prášek, puding čokoládový, puding vanilkový,
nějaký vanilkový kapky, já mám tady ty fluff drops, ricotu, kakao, tvaroh, jahody, mlíko. Tohle by mělo být všechno, co je na to potřeba. Takže teď jsem smíchala tu sypkou směs, to znamená, dala jsem tam čokoládový puding, čokoládový protein, kakao a kypřící prášek. Tak teď jsem tam přidala ještě 4 vajíčka, pochutila jsem to těma vanilkovýma kapkama a teď z toho jdu teda zpracovat jako ty těsto. Takže teď mi vznikla takováhle konzistence. Předehrála jsem si troubu už na 180 stupňů a teď bych teda tuhle tu hmotu měla dát do pekáčku. Je to teda pekáček o rozměrech 16x22 cm, což tam i psali v tom návodu, že by tak mělo být. Měla jsem to vyložit pečícím papírem a dát to do toho a teď to dáme do trouby, kterou jsem předehřála na 180 stupňů a necháme to tam 20 minut péct. Teď si uděláme náplň, tady jsem dala vařit mlíko, tady jsem rozmíchala ten puding, který teda budeme vařit a ještě si zvlášť jdeme smíchat tu rikotu, tvaroh a tak dál. Se nám z toho stala takováhle hustá hmota, protože se to vlastně dělá jenom v polovině toho mlíka, který tam je doporučený. Tady jsem si teď smíchala tvaroh, rikotu, zase ty vanilkový kapky, kterýma jsem to ochutila a teď jsem k tomu přidala trochu ten vychladlej puding a udělám z toho teda prostě tu náplň. Takže po 20 minutách jsem vytáhla korpus, ten teď necháme vychladnout a pak ho budeme plnit, vrstvit a tak. A teď ten vychladlý korpus musím přeříznout na půlku. A chtěla bych vám ukázat takovouhle vychytávku, to jsem dostala od mamky, prosím vás. A je to takovýhle jakoby prostě stezkomy řezák, nebo prořezáváč na dorty, jo. Takže jsem zvědavá, jdu to teda s tím poprvé zkusit. Takže prosím vás, tohle je asi lepší na nějaký jakoby měkčí korpusy dortů, protože tady s tímhle jsem se docela teda prala, takže jsem nakonec tady použila nůž a rozkrojila jsem to normálně teda. Ale podle mě to teda fakt dobrý. Tady si i nastavujete, jak chcete mít vysoko, ale prostě myslím si, že to není na tohle jakoby tuší těsto, no, takže zvolila jsem teda nůž, takže jsem to přízla na půlku. Krása, yes. A tady ten spodní korpus, tak ten si teď dáme zase zpátky do pekáče, tam ten budeme plnit. A tady ten vrchní, ten si teď nadrobíme navrch jako posyp, prostě jako znáte to z krtkova dortu. Takže tohle to si tady dám teď stranou. Takže vážení, máme hotovo, mám tam spodní vrstvu, pak tam mám tu náplň, jahody, zase náplň a sem nahoru nalámala ten vrchní korpus a teď to necháme normálně v lednici do druhého dne stuhnout, takže voilà, krtkův dort s jahodama. Je hotový. Takže takhle vypadá outfit by Adidas. Já k tomu mám teda ještě tyhle ty svoje bačkory. Ty k tomu nebyly, ale jsem ve značce aspoň. A teda ty legíny jsou naprosto skvělý, jsou strašně pohodlný. Hezky vás tak jako celou stáhnou. A vypadají teda hrozně dobře, mě fakt baví ta barevná kombinace. No a to tílko mě taky baví. Jsem takhle doma, mám teda hotovo, tak s tím pečením teda myslím. Tak jsem si říkala, že bych ještě teda mohla tady v té kuchyni něco vymyslet. A napadlo mě udělat si nějakou pomazánku do foroty do lednice, protože si myslím, že to je docela fajn, když si chci prostě namazat chleba něčím a nechci jenom třeba tam mít žervé nebo něco takového. Tak jsem si říkala, že bych zkusila nějakou pomazánku a napadla mě tu nějaková. Takže jdeme zkusit tu nějakou pomazánku a to se taky myslím, že je takový fajn tip pro vás, že prostě si naděláte, já nevím, třeba porce na 2 dny a můžete s tím takhle ochutit chleba nebo cokoliv. Ochutit chleba. Mariano, výborný, opravdu tvoje vyjadřování je super. Takže to, našla jsem nějaký recept vlastně
Já jsem objevila díky holčinu, která se jmenuje Zhubně v kuchyni, mám pocit na Instagramu, a ona právě tam dávala, že si dělá pomazánky, a mě vlastně došlo, tyjo, občas doma děláme vajíčkou nebo takhle, vlastně proč jako bych si neudělala nějakou pomazánku. Takže jsem si řekla, že dneska zkusím tu nějakou, příště chci zkusit hermelínovou, tak uvidíme. Takže jdeme na to. Buď to tam můžete dát žervé, tvaroh, nějakýho tuňáka ve vlastní šťávě nejlíp, dáte tam hořčici, sůl, pepř, ještě by byla fajn asi červená cibule, ale tu já teda bohužel nemám, takže se budu muset vystačit jenom tady s tím. A vlastně jsem dala dohromady takový dva jako recepty, co jsem našla, ono to v podstatě jako vždycky ty pomazánky jsou na jedno brdo, že většinou je to prostě žervé, nějaký tvaroh, nějaká ta ingredience, jako třeba ten tuňák nebo hermelín, vlastně to smícháte se solí, s pepřem a vznikne vám z toho pomazánka. Ještě vlastně by byl fajn citron, ten taky nemám. Takže to bude jenom takhle. No a v podstatě jsem to všechno smíchala, nic jsem to nemusela mixovat, všechno jsem to smíchala dohromady a je z toho takováhle teda super pomazánka, kterou dát i do lednice na horší časy. Tohle je taky teda hrozně moje oblíbené jídlo, tady je tato poke bowl, kde jsem vždycky nějakou zeleninu, krevety nebo třeba kuřecí maso, lososa. Tady mám takhle uvařenou rejži, tady mám udělanou arašídovou omáčku a nesmí chybět koriandr. Takže dobrou chuť. Jak jsem říkala, tak dneska jdu na terapii, takže jsem se teď zbyla oblíct. Vzala jsem si takhle bílou čepici, tady mám takhle svoji oblíbenou mikinu z Asosu, Abercrombie a Fit and Fitch, mám, že to vyslovuju správně. Tady mám takhle bundu taky z Asosu, tady svůj baťužek Louis Vuitton, kalhoty mám ze Zary, ponožky mám Nike, boty mám Nike. Jo, a tady prosím vás, můžete vidět, přišel mi balík, ten vám potom ukážu, co mi přišlo. No a samozřejmě mám roušku v ruce a vyrážím, mám to tady kousek na Letný, tak mám radost, že to nemám aspoň daleko, nemusím nikam autem. Takže já už jsem se vrátila domů z terapie. Teď prosím vás, vám jdu ukázat, co mi teda přišlo za balíček. Přišly mi živý kytky v balíku. Já totiž jsem prostě strašně chtěla strelíci a IKEA, která má nádhernou, ale prostě nevydává kytky. Ale já jsem si říkala, já se prostě nevzdám. Tak jsem se podívala na internet a našla jsem nějaký stránky bugcare.com, kde prostě prodávají rostliny. A měli tam nádhernou strelíci, tak jsem si říkala, hele, zkusím to objednat, snad mi přijde a bude hezká. Takže teď mi právě přišla a ještě jsem si k tomu objednala 4 takový menší kytičky, které byly v sekci, že nejsou úplně náročný na údržbu, což je přesně pro mě. Takže wow, nikdy jsem si jakoby nenechala takhle poslat kytky v balíku, tak se na to jdeme teda podívat, jak budou vypadat. Doufám, že budou hezky. Vypadá to, že to bude jenom tato ta jedna, takže asi tam ty menší mi přijdou prostě ještě v nějakém balíčku jakoby zvlášť, že mi zatím poslali tady tuhle tu. Normálně fakt to je takhle prostě v květináči a je to prostě kytka v balíku. Ježiš, a vypadá zatím teda, že je úplně nádherná, má krásný ty listy obrovský. No, tak teď ji rozbalíme, podíváme se na ní na holku. Takhle, očividně se stala chyba, protože v objednávce mám napsaný, že bych k tomu měla mít i ty 4 kytky. Takže teď musím s nima vyřešit, že ty 4 malý mi teda nepřišly. Ale strelíce je tam, už ji mám tady v květináči bílým, vypadá úplně nádherně. Je fakt nepoškozená, krásná, má nádherný obrovský listy. To ukážu, abyste ji viděli, no je prostě nádherná. Ježiš, je to úplně dobrý den. Ale dopadlo to dobře, takže mám radost, ale teď jdu teda řešit to, že nemám ty 4 kytky. Takže takhle vypadá v plný parádě teda. Krásná, nádherná. Ještě něco málo pracovala, myla jsem nádobí. To úplně nenávidím. Dneska toho nádobí bylo hrozně moc, jak jsem pekla a vařila a tak. Takže šílený.
Šílený, je to normální, já vím, ale prostě já to nemám ráda hrozně. Jsem si dávala Flabbyjack, jak jste mohli vidět, což je novinka od Actinu. Je to teda Actin, který se přejmenoval na Velgain, což už možná někdo z vás třeba víte. Takže jsem si dávala ten Flabbyjack a teďkonc, za chvíli nás čeká Clubhouse meeting, respektive s Helčou máme ten podcast Sarkastický kafe a my jsme občas dělali ty večery Sarkastický kafe živě, kdy jsme se s váma i mohli vidět a potkat a bylo to hrozně fajn a nám to chybělo, tak jsme si říkali, že bychom něco podobného chtěli udělat v téhle době, aspoň tak nějak jako online, tak nás napadlo udělat dneska chat na Clubhouse, takže asi tak za 3/4 hodinky. Tam právě máme jako událost, tak se na to hrozně těším. Nejsem teda namalovaná, protože u toho nejsem vidět, což je super. Takže nikdo neuvidí, jak vypadám. No, takže to je vlastně takový ještě plán. Takže ten Clubhouse, pak si udělám něco k večeři a tím si myslím, že jo, a něco si pustím v televizi. Mám rozkoukaný The Bold Type na Netflixu, Svět pod hlavou. A možná nebo si pustím nějaký film, uvidíme, co budu mít nálep, protože to je takový vlastně zbytek plánu na dnešní den. Tak jo, takže za 10 minut máme Clubhouse chat, takže já se tady jdu posadit do obýváku, jdu si vzít sluchátka a jdem se teda s vámi nějak povídat, doufám, že to bude fajn a pak se vám ozvu a řeknu vám zbytek plánu na dnešní večer. Každopádně vám můžu říct, že k večeři si budu dělat salát s trhaným kuřecím masem, s hruškou a s takovým Caesar dressingem. Jsem na to zvědavá, já si často dělám takovýhle různý variace salátu, třeba miluji teď s tuňákem a s vajíčkem a k tomu si dělám takovou jako zálivku z dižemský hořčice, se sojovkou, s kořením asijský bylinky, který úplně teď zbožňu, to cpu úplně do každého jídla, fakt asijský bylinky od Kotány, doporučuji, výborný koření, samozřejmě koriander, ten dávám taky úplně všude. No a dneska jsem se rozhodla, že zkusím takový ale jako Caesar. Já jsem vždycky měla hrozně ráda Caesar, kde byla právě hruška, byl tam myslím, že i brusninky, ty teda nemám, kuřecí maso a právě ta zálivka, takže o to se dneska pokusím společně s váma. Ukážu vám to, řeknu vám, z čeho jsem dělala tu zálivku, co dávám dovnitř do toho salátu a tak. Takže to je plán pro mou večeři a já už teď opravdu musím si tady se s těma sluchátkama a připravit se. Takže se vám potom ozvu. Takže Clubhouse máme za sebou, asi hoďku a půl jsme si tam povídali, odpovídali jsme na vaše otázky, bylo to úplně super. Tak doufám, že na to bude hezká i zpětná vazba od vás a že to třeba zase vymyslíme na nějaký další večer. No a teď už nějakých 8:30, já jsem si tady pustila televizi, jdu si udělat véču, jak jsem říkala, ten salát, takže vám to ukážu všechno a jdu si prostě pustit nějaký film nebo seriál, uvidím a... to je tak nějak jakoby vlastně asi všechno, co se bude už dneska dít. Teď si uděláme a la Caesar dressing, což použiju lžičku hořčice, k tomu takhle nějaký jogurt, může být třeba i řecký, pak tam přidám lahutkový droždí, sůl a pepř, tak uvidíme, co z toho vznikne. Tak na základ salátu použiju tady baby špenát, zbytek tady ledovýho salátu, rajče, okurku, papriku a koriandr. Ještě jsem teda zapomněla, co je důležitý. Dáme tam tu hrušku. Dip mám hotový a musím vám říct, že teda naprosto skvělá. Jsem teda lžičku té hořčice. Asi, já nevím, 2 lžíce toho jogurtu. Pak jsem to zasypala tím lahutkovým droždím, dala jsem tam sůl, pepř a je to úplně skvělý. A teď do toho salátu ještě přidám tady tohle trhaný kuřecí maso, který jsem si uvařila předem, který mám vždycky takhle v zásobě v lednici na pár dní. No a všechno to smíchám a vznikne z toho ten salát. K tomu salátu nesmí chybět můj milovaný Actin toasták, který si jdu tady opíct v topinkovači. Takže takhle vypadá moje dnešní večer, já se to jdu sníst a jdu si nejspíš pustit film Stážisti a seriál Svět pod hlavou. Tak jo, já už bych tady ten vlog asi teda ukončila, já doufám, že vás to bavilo, určitě mi dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu a já se moc budu těšit u dalšího videa, udělám zase nějaký takovýhle prostě můj den z domova. Sice se nic moc neděje, ale třeba doufám, že vás to bude bavit i tak. Tak jo, mějte se moc krásně a děkuju, papa. Pa.